4, 3, 2, 1, Barva neuteče! Běh, ve kterém není hlavním motivem rychlost, ale především zábava a hromada barev. To je závod Barvám neutečeš v Ústí nad Labem, který se koná v neděli 20. června. Je to druhý ročník Barvám neutečeš. Úžasný. Chtěli jsme dělat už i v loni, tak jak jsme se připravovali, ale bohužel to nevyšlo díky covidu. Takže druhý ročník Barvám neutečeš, je trošku účast menší než v tom prvním ročníku. Rozhodli jsme se po rozvolnění opatření, že ten závod uspořádáme a myslím si, že se vyvede po všech stránkách. Je to krásný lifestyleový běh Barvám neutečeš, který tady děláme pro severní trasu už druhým rokem. Děkujeme panovi starostovi Jaroslavu Šimanovskému, že si nás vybral a dal nám to možnost, aby jsme to udělali. Máme z toho velkou radost, protože jde vidět, že lidé v Ústí jsou sportovně založení a rádi se prostě hýbou a mohli jsme sem přinést tenhle krásný běh, který je hlavně o emocích, kde nám jde o to, aby jsme rozhýbali vlastně tu širokou masu lidí. V závodu se mohou účastnit děti, teenageři nebo dospělí, mladí i staří, jednotlivci, skupiny nebo rodiny s dětmi. I v Ústí nad Labem se účastnil každý a na 5-kilometrové trati běžce zasypali barvy v celkem 5 barevných zónách. Město Ústí nad Labem velmi podporuje sport a proto podobné závody vítá a podporuje. Městská část našeho oboru do toho dalo celý úřad. Všichni pracovali, všichni se zapojili, samozřejmě nějaký finanční prostředky. Významně nám pomohl magistrát, který nám dal dost velkou část, takže je to taková společná část za město, za celý. Celá ta akce je vlastně koncipovaná pro širokou veřejnost, pro děti, pro maminky, pro rodiče, pro babičky, pro dědečky, pro kočárky, pro všechny, takže úplně úžasný. Magistrát přispívá 200 tisícema, jedná se o několikáté pokračování a podporujeme ji, protože je to úžasná zábava pro lidi se jak zasportujou, tak si zažijou super zábavu a všichni se rádi vracíme do dětských let, takže ty barvičky jsou k tomu super a já doufám, že nám to vydrží po dalších x let a budeme v ní pokračovat. Kromě běžecké části na účastníky čekal i bohatý doprovodný program, včetně tradičního hromadného výhozu barev, který patří mezi jednu z nejpopulárnějších disciplín pro malé i velké. Úžasný. Super. Skvělý. Skvělá organizace. Ano. Výraz hovoří za vše. Je to skvělý, je to úžasný. Motivace pro děti a prostě užít si den krásnej, barevnej, s rodinou, s krásným počasí. Jsme tu poprvé a úplně perfektní, jaká ta vedro hrozný. Závody Barvám neutečeš se budou konat ještě v Olomouci a Pardubicích. Zrušené běhy v Praze a Strakonicích čekají na vypsání nových termínů. A za rok by se barvy měly opět vrátit do Ústí nad Labem, na severní terasu. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.